Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek a my opět snídáme u někoho z vás. Dneska už jsou to předposlední snídaně. Předposlední snídaně v tom letošním roce, protože zítra končíme, takže pokud se chcete přihlásit, máte nejvyšší čas. Do dnešní půlnoci pak už bude šluz a jende. No a kde jsme dneska? Dneska jsme na Vinohradech a jsme ve společnosti, která se jmenuje Kariéra SRO. Už z toho názvu je patrné, že půjde o práci a že půjde o zřizování práce, schánění práce, ovšem podrobnosti se doufám dozvíme od Kataryny, která tuto společnost přihlásila a vyhrála pro svoje kolegy 40 snídaní. My už jsme připraveni, máme kafíčko, Starbucks, máme koblihy, jsme hrozně vysoko, takže já nebudu chodit oknům, protože mám závratě, já se budu držet pořád tady v tom místě a můžeme začít. Takže přátelé, jestli vás můžu vyrušit z práce, které máte určitě hodně, pojďte se nasnídat. Vaše kolegyně vám vyhrála snídaně, tady to máte, koblížky cukrované, láskou pečené, všecko to tady je. A kafe, samozřejmě vyberte si příchuť, která vám bude nejvíc vyhovovat. Já vám přeju dobrou chuť. Prosím, utvořte hada, hady máme rádi, hady rádi vidíme. To je jako skartovačka tohleto. Katko, ale vy furt stojíte vzadu, vy byste měla být první, chápete? No. Pojďte, já vám to umožním. Tady si jemte koblihu a šup. A kafe a šup. Vytáhne. Tak to ovšem, to je velké minus. No, je to mínus. Velké minus. Možná byste měla ochutnat, třeba začnete pít kafe, protože tohle je opravdu dobrý. Tak já vám teď představím Katarinu, která přihlásila společnost Kariéra SRO. Vy jste objednala 40 snídení, takže vás je tady na tom oddělení 40? No zhruba asi tak nějako všech těch zaměstnanců. Jo. A je normální, že takhle si děláte potěšení navzájem s kolegy, nebo je to výjimečná událost? No je to skoro výjimočné. Já jsem koukala, že tady je převážen skrych. Ano, je to viac žien, ale snažíme sa nabrať mužov, ale asi tu medzi nami ženami veľmi nevydržia. Jak je to možný, že takových hezkých ženských tady je? Skoro nevydržia tú prácu asi. Je teda, no to samozrejme, to je ako u chlapů zásadný problém. Tak takhle vypadají spokojení a napapaní zaměstnanci společnosti Kariéra SRO. A to my vidíme velice rádi. Přátelé, dnešní snídaně jsou u konce samozřejmě, protože 40 snídaní, po těch se zapráší jedna pásek. Připomínám ještě jednou, pokud chcete, aby jsme k vám přijeli a převezli úplně poslední snídaně v tomto roce, tak máte nejvyšší čas www.radiocity.cz. Zítra jede Vojta, takže dámy, pokud se chcete s Vojtěchem vidět, tak je nic jednoduššího, než vyplnit formulář a čekat na náš telefon. Bylo to tady příjemné, no a zítra, doufám, bude příjemné snídání třeba právě u vás. Mějte se krásně, pokud nemáte práci, obraťte se na Kariéra SRO. Tady vám velice rádi pomohu. Pa, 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 pa.